Pojď, zachytni se. To jsem byl já? Ne, já nechci pusu. Pusu mi nedávej, prosím. Nazdravík zdarek lidi, zdraví vás Raider a já vás vítám u nového videa z Robloxu a dneska se podíváme na ostrov... Dneska se podíváme na ostrov pro tlusťochy. Někdo si tady dává jídlo. Aha, tamhle ta holka vzadu. OK, máme tady první holky. Čaute, jak se máte? Proč tebe kouká sakra pupek z toho trička ven? Můžu si na to stoupnout, jo. Hustý. Tak jo, máme tady tři tlusté holky. Ještě musím říct, že nemám fakt nic proti tlustým, ale prostě tato minihra se jmenuje Tlustý ostrov, takže je to prostě tlustý ostrov. Je to prostě ostrov pro tlustjochy. Jo, já si mám můžu procházet. No počkat, já můžu procházet těma dle dvouma, ale touhle s tou ne. Tak to je zajímavý. Kdo si tu sakra krkl nebo prdl, co to bylo? Přišli jsme na zajímavou věc, že můžeme procházet jenom těma dvouma a tou jednou, co má ten vyvalený pupek, ne. Možná to bude tím, že zrovna něco snědla. Kdo to sakra furt prdí? Já nevím, jestli to slyšíte, to musíte slyšet. Prostě někdo si prdne a krkne zároveň. A jako my tady máme v nabídce, jo, že si můžeme krknout, prdnout a jíst čokoládu, ale jediný, co funguje, tak je možná takto jediný jezení té čokolády. Nam nam nam, až... Koukejte na to, já jim ten obal. OK, je to nějaký rozbitý. Každopádně jsme tady a je tu ryba. Čau rybo. Asi mluvit nebude, podíváme se nahoru, jestli tady něco není, počkat, ještě tady. Světla. Oh! Radši rozsvítím. A co je tady, co je nahoře? Je tu někdo? Je tu pes? Ne, není tu pes. Ale má tu jídlo, takže tu musí tu být nějaký... To je hrozný, to je tak random, ono se vždycky někdo tady prdne. Musí tu být nějaký domácí mazlíček. Jdem se podívat, třeba tady někoho najdeme. Oh, tady se můžeme dostat ještě víc nahoru, jo? Otevřít to nemůžu. Sednout si můžeme, ale... Oh, něco jsem slyšel. To je Bendy? Jo, to je Bendy. A proč je sakra i na posteli? To je povlečení Bendyho normálně. Tady je kulečník. To je tady úplně tak rozházený, ty kráso. Nejsem si jistý, jestli jsem tady správně, ale když jsem tu přišel, tak tu nikdo nebyl. Proč tu sakra teďka sedí tato ta tlustá paní a má tu spoustu, ale spoustu věcí z McDonaldu? OMG! A co to pije? To je kola, že jo? Ona má kolu. Já chci taky ale si něco dát. Ježiši! Jo, jasně. Ona přijde a prdne si. A ještě si k tomu krkne. Co to tady to je? To je nějaká mrtvola? Ale můžu s ním hýbat. Hustý. Jdeme se podívat, tamhle to mě zajímá, protože tam jsou nějaký policajti, tam nějaký policejní auto. No jasně, najez se. A ještě se podíváme, co tady na nás čeká na tomhle tom ostrově pro tlusťochy. Jsou tu dva policajti, je tu policajní auto a oni zatknuli lišku? Tak tohle to absolutně nechápu. Zkusíme nastoupit do toho auta, jestli to funguje. Oh. Jet asi nemůžu, já nevím. Počkat, tady je press X to start. Oh. Znám jde ta tlustěžka. Woohoo! Do prčíc, já vyskočil. To jsem nechtěl. Ona furt jí. Sedni si, Raidre. Já si nemůžu sednout. Sedni. Prosím. Dobrý. X. Jedem. Já se divím, že to vůbec auto jakoby utáhne tu holku, jo? Podíváme se tady, tady je nějaký ostrov, co to je? Wow. Je tady nějaký žebřík a na něm je strom, to je nějaký baráček prostě. Jdeme se na to podívat, to bude určitě nějaký ze dřeva barák.
Tak jo, co pak to... Jo, proč si myslíš, že tady je barák a ono tady je jenom lavička? Vážně? Já čekal víc. Počkat, já můžu vylézt na ten strom. Ne, můžu jenom takhle, víc ne. Já čekal, že tady bude nějaký baráček, nějaká chajda dřevěná nebo tak. A ono je tady vážně jenom lavička. Tak jo, půjdeme se podívat ještě tamhle, tamhle jsem nebyl. Běž, Ryder! Tak, nastoupíme. Rychle, než k nám nasedne. Čau. Počkat, tam je taky něco, ale je. Počkat. Co to tady je? Tady něco je? Jdem se tam podívat. Já doufám, že nespadnu tady. Já už vidím, jak dojdu úplně na konec. Tak nedojdu. Já spadnu. Tam je obří notebook? Co to má být? Jo. Tak tohle to už vůbec nechápu. Každopádně půjdeme se podívat tady do tady té budovy, nebo co to je. Snad už přijdeme, jako, co tady máme dělat, nebo... prosím, nechte si to prdění pro sebe už. Snad jako přijdeme na to, co tady je, nebo co tady jde. To je škola? Jo, to je škola. Oh. Dobrý den, jak se máte? Ona má kytku v puse, má nad hlavou napsáno ahoj, má pápouška na rameni a je brutálně tlustá. Zajímavý. A ještě si tu prdla, nebo já nevím, kdo to byl. Tak jo, půjdeme se podívat tady. Tady akorát je trošku tmavo. Tady je další tlustá paní. Oh, zase Bendy, co tady? Jdem se zeptat. Co se stalo? Oh, konečně přijdem na to, co se tady děje. OK, absolutně vůbec jsem nepochopil, o co tady jde. Jak na to mám skočit z výšky, nebo what the fuck? Vůbec tomu nerozumím, co tady mám udělat. A pořád to někdo krká a prdí. Co se stalo tobě? Jo, ona je tak tlustá, že se nemůže postavit. To si děláte srandu. Mě už normálně z toho jdem nás po zádech, jak pořád slyším to prdění a krkání. Ahoj, co s tebou? Taky nic asi? Co tady, prosím, nějaká nápověda nebo něco? Absolutně jsem vůbec nepochopil, co mám udělat. Že bych na to měl skočit z výšky? Jako na ostrov, že mám dopadnout z výšky nebo co? Tady jsou holky. A ještě vůbec nechápu to, že všude je obrázek toho Bendyho. Má to něco společného s Bendym? Oh! Oh! Ježiši! Ono mi to zabije. Ne. Doufám, že mi teda nezabije. Na jednu ránu? Ona mě nezabije. Ona mě asi má ráda. Pojď za mnou. Já myslím, že mě zabije. Pojď. Mám čokoládu. Oh, nice, máme kamarádku. Mám kamarádku, ahoj. Ne, já nechci pusu. Pusu mi nedávej, prosím. No, ona jde už po někom jiným. Co je tady? Oh, tady nějaká... Nevím, co to je. Možná jídelna? Nech mě! Fakt nevím, kam mám jít. Jak bych se mohl dostat nahoru? Mě by zajímalo, jestli se tady dá nějak dostat nahoru. A zajímá mě nejvíc, co je tam vzadu, za ten obří notebook, nebo co to má sakra být. Tak podívám se ještě tady, jestli tady náhodou něco není. Jdeme se podívat tady. OK. Stal se ze mě tlusťoch a ještě k tomu černej. Tak fajn, sice jdu úplně brutálně pomalu, ale třeba mi to možná k něčemu pomůže. Počkej, tady si můžeme vybrat nějaký chůze. Pojď. Jo, tak teď jsem ale brutálně pomalej. To asi nebude moc dobrý. Pojď, musím si vybrat trochu rychlejší chůzi. Počkej, tady je nejrychlejší asi. Seber to, nice. Sice pro mě to asi nejrychlejší není, ale pro tady tu tlustou dámu je to nejrychlejší chůze, kterou může.
ujít. Připadám si jako Blesk McQueen. Akorát trošku pomalejší. Počkat, můžu vyskočit tady? Prosím, dostaň se tam! Já ti věřím, pojď! Pojď! A přestaňte tu všichni jíst! Já se tam musím nějak dostat. Pojď, zachytni se! To jsem byl já? Vážně jsem si krkl? Hele, už kousíček. Pojď! Co to je? Ne. Prosím, já se tam musím nějak dostat. Ou, jsem tu! Já jsem to dokázal. Dostal jsem se nahoru. I přesto, že jsem tlustej. Nesmíte se vzdávat a ono to pak všechno půjde. Koukejte na to. Taková žlutá tečka na ostrově. A fakt mě zajímá, co je tamhle. Já se tam chci dostat. Asi se tam nedostanu, co takhle. A proč jsem si na závěr toho pádu prdnul? Halo? Přidáme se k Fat Lady. Ten zadek? Dum, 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 dum. Ahoj. Počkat, to je tamta. Ona mi chce něco udělat. Ahoj. Počkat, já na to můžu kliknout. Já jsem tu na něco mohl kliknout. Dejte mi to. Vidíte, já tady něco můžu kliknout, ale ono to nefunguje. Zajímavý. Můžu na ní kliknout. Já sedím v ní. Sakra, co to je? A jsem rychlej, ale jsem trošku rychlejší než normálně. A je tady nějaký modrý světlo. Co se to děje? Lidi, mě to někam portuje. Já jsem něco našel. Vážně? Mě to portlo někam na jinou minihru. OK, jsem zase zpátky. Jakoby přečetl jsem si popis týhle z té minihry. A hlavně tu má jít o to, že se tu máte prostě připojit. A nikdo vás prostě nebude odsuzovat za to, že jste tlustý. Protože každý tu může být tlustý. Takže o to asi šlo. Jako nevím, co jiného tady mám dělat. Možná se tam ještě nějak půjde dostat dozadu na ten obří notebook, podle mě, nebo co to má sakra být. Ale vůbec nevím jak. Takže pokud na to přijdete, tak mi určitě napište do komentářů, co tady přesně dělat, nebo jestli jde fakt jenom o to, že tady procházíte. A můžete se tady s kamarádama prostě hrát na to, jak jste tlustý a nikdo vás za to nebude odsuzovat. A já si myslím, že už tady můžeme ukončit. Doufám teda, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like. A tohle z toho už bude vážně všechno. Ještě se podívám tady, jestli náhodou něco tady není, ale pochybuju. Nevím, ze spoda jakoby něco tady vidíme, ale nevím, co to má být, prostě fakt nevím. Takže jo, tohle z toho už bude vážně všechno. Mějte se krásně a u dalšího videa čus.